Bachy a motýl. Hlavně jsem ten motýl neviděl. Tam je. Chytrá jahody na kolech. Zdrho. Uletěl. Sídla motýl. Posloucháš Anetu? Ona poslouchá mě. Ale to poslouchá tebe. No, ona je moje sestra. Ty vole. Hej, už to nepij. Tady to čvachtá nějak divně. To milion zafonkonovat. Oh, Co je. miluješ? To pasku nebo něco z břicha? Hej, Liluš, klid. Protože já sedím před tebou. To bylo vyznačila. Myslím, že nikdo neviděl, co tam píše. To tajný, nikdo ví, co tam má. Co jsi s natáčením? Ty vole. 3 minuty říkal něco s natáčením a teď už nevíš co. A teď to už je zpívat. Křeček, to je náš křeček. Co s křečkem? Já úplně nemám paměť. Já vím, co s křečkem, ale ne, já nevím. To byl náš křeček. To video, ne? Jo. To byl náš křeček. Vy to děláte křečka? Můžu si s váma to promluvit. Já si vysvrkat. To bych tam neček. Na kolejích. Že... To je dobré, no. Ona už nemůže, ale jde do stínu. Co to má za význam? Nohy.